První, co udělám, že když přijdu z práce, tak si jdu udělat něco k jídlu. Postavím vodu na kafe. Protože kafe nesmí chybět. Nejradši mám tady to od Jacobs. 3 v 1. Přidám trošku cukru. Zaleju tak asi do půlky, že jsem tak zvyklá. A zbytek doleju mlékem. Potom si udělám teda něco k jídlu a tentokrát jsem se rozhodla udělat si toasty. Bez toastového chleba. Takže jsem improvizovala a použila rohlík. Toasty dělám obyčejné, vždy každou stranu namažu máslem. Dám na ně sýr a kečup. Yum. A všechno si obvykle donesu do pokoje. Můj stoleček se velmi hodí. Vždycky si zapálím svíčky pro lepší atmosféru, protože to na podzim dělám úplně nejradši. Já jsem teďka závislá na svíčkách. Nahrazuje mi to sluníčko a prostě z toho sála taková hezká energie. Miluju svíčky. Vždycky si ještě zapálím takhle svíčku pod voskem. Nejradši mám teď vůni sweet corn a tohle je snowflake cookie, který je úplně úžasně sladoučký. Potom si většinou projíždím internet. A nebo si pustím nějaká videa, nebo třeba seriál. Večer se vždycky mandlím s Tobíkem, který mám vždycky na klíně a koukáme spolu na něco. Než jdu do sprchy, vyndám si čočky. A vyndám náušnice nebo nějaké šperky, co zrovna na sobě mám. A jde se do sprchy. Ve sprše používám tady ten odečelací gel od Garnier, potom nějaké mýdlo s hubou, intimní gel od Rioru a nějaké tělové mléko do sprchy. Poté se jdu odličovat a já používám tady tu micelární vodu od L'Oreal, která je úplně úžasná. Dál je potřeba nějaká hydratace, takže používám tady ten kozí krém od GI, který miluju a už ani nedám dopustit. Pak oční krém, taky od GI. A hydratace rtu taky nesmí chybět. Já mám nejradši tady tenhle ten Astrid balzám. Abych podpořila růst kvasu, použiju Biohar, který nanesu na nejhorší místa a zamasíruju do pokožky. Ústní hygiena taky nesmí chybět, takže si obyčejně čistím zuby. A ještě trochu ústní vody. Zdraví!
Pak vždycky večer píšu třeba článek, když se mi chce, když mám nálozu, tak píšu. A nebo pak třeba koukám na nějaký film nebo seriál zase. Já se u toho vždycky dobře odreaguju. Pak si k tomu většinou lehnu a většinou u toho usnu. Před spaním si ještě zase hydratuji rty, protože to jsem tím prostě posedlá. Sundám brýle a jde se spát. Mějte se krásně, ahoj!